Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Keyforyou.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže vás tu vítám u dalšího pokračování, dneska to mám zapauznutý, mám zabít toho Dandu, nebo jak se jmenuje. Zkusím to udělat jinak. A hlavně auto AA Praha, hlavně bez ukládání. Jo, se divíte. Cože? Dobře. Zkusíme to udělat bez problémů prostě. Ještě se tady porozhlédnu. Takže Daudův deník. I always thought one of you, the strongest of you, might kill me. But not a stranger. A man not trained in our methods. But perhaps he will. Remain on watch, and kill him if you can. Maybe he'll surprise us both. Já bych si tam místo toho ovládnutí mohl dát zastavení času. Zkusit to tak. Když je to žrout. So he's dead. Farewell, Lord Regent. Royal Spymaster. Hiram Burrows. You small, worried man. Jinak vás vítám, vlastně viděli jste, že to volitelný. Rád do toho kecám. Just to put a piece of sharp metal in your eye. To jsem byl já, kámo, kdo tě předběhnul. Someone very dangerous, it seems. Good riddance to you, sir. So many schemes you had, and so many contracts. How many people did I kill for you? None like the last. None like her. I'd give back all the coin if I could. No one should ever kill an empress. Tohle strašně žere, manu, hej. Vemu mi jenom jednu. Dobrý, nejlepší, kdyby ho... Počkej, jak to tady je? Ukradni Daudu v klíč. To je hlavní. Vykonej svoji pomstu na Daudovi, krev za krev. Bez zabíjení, pošli Daudovi poselství, ukradni mu z opasku měšec a pak odejdi, aniž by... Aniž bys ho zranil, aha. Pardon. Mě by zajímalo, který. Tady mi to ukazuje kostěný amulet, já vůbec nevím, který to je. Třeba mi se pomalý. Vím, co být. Špatný. Jo? Jak to udělám? Tak si mě, aby si mě nevšiml. Ale nechci, Ice Dice. To bych musel zabít tamhle toho. Dostat se mě na zemi. Že on tu chodí tak debilně. Protože jinak jsem naskáčil, že? Už tady není kde se schovat. Ono je toho nestačím kuchnout, že ne? Já ho zkusím zabít. Počkej, tak už se otoč. Víš. Teď je otočnej, co čte, ty. Ja.
A je to. Dobrý. Tohle je taky. Použil jsem krev za krev. Jaký šipky mám sbírat nebo co? A tady je ten klíč. Kradní Daudův klíč, no a co teď? Projdi tunelem pod Daudovou základnou. To je kde? Počkej, tunel. To by mohlo být... Kde tady? Ha. Je tu někdo? Sorry, kámo. Ale překážíš. Ale jsou nějaký prachy nebo co? Kuchyňský nůž. Sam Fisher vám nějaké poznámky, na to se teď trošku vyprdnem. Třeba zjistit, kolik tady těch pitomců běhá. Zvláštní, když udělá tohle. Koukáte na Simpsonovi? Já občas jo. Takže nějaký tunel, tak to bude muset být někde tady. Teď se hodí Vision. 1, 2, 3. Jo, ten jde sem. Dobrý. Jeden by byl dole. Jaký tunel. Kde jsou ty dva? To je tady přesto nejsou. Tamhle leží ten, ten mě viděl. Tady je další. Kelu. Doufám, že jich tady nebude více teď, tyjo. Fuj. Jakej Daudův tunel. Co to může být? Já si to pořád pletu, toto, ty. Kdybych to měl... jako předtím... Chleba, žrádlo, fajn. A tak. Dobrý. Bych měl jít tudy? Je tam někdo? Kdy jsi? Počka, ten neměla být tady. Tady by měla být? Peruna. To bude asi v tom tunelu. Kostěný amulet. 71 metrů, dobrý, na něj prdím, ale... No, asi tě domů nebudu teda, kámo. Teď kudy dál, lidi? Pískaj krysy, ale kde? Tady jsou. Projdi tunelem, kudy?
Zase nechci zbytečně vyplácat manu. Ale ne. To nepůjde, to je blbost. No, jestli skočím sem. To nejde rozbit. Kapera se. Dobře měň. Jediný, co tady je. Taká krysí díra, tyjo. No tady jsou prostě krysy, no. Ale ne, já to chtěl prohodit. Když se použiju, tak už mít nebudu. Myška, myšce. Jo, tam nemůže. No, tak vidíte, tak tady nic není. Tady. Takže cesta musí víc ty jinudy. No já bych chtěl tu... Sakra, co to tady? Aha. Možná. No. Tak to je další fail. Failovo vydání. Takže... Vynažím si zpátky. Ale... Kam zpátky? Takže... Já se šel ze zhora, že? Nějaké řetěz. Zkusíme na řetěz, no. A jenom dolů, počkat, pustit se, seskočit, dolů. Že by toto byl ten tunel. Ale tamhle něco je. Dopis řediteli, ok. Samozřejmě jste to stihli přečíst. Osm metrů, tak to jsem na správné cestě, fajn. Takže nalezený runy, 2 z 5, to vidíte sami, nebudu to, i když to komentuju. No a tady je ten obávaný tunel. Řekněme, že bude zaplavený. Takže vejď do strážního tunelu, jasně. A... Uvidíme, co mě tady vůbec čeká. Čekat. Jej, to je na 2 strany, hej. Podvodní proti tunelem, pod... Ale... Takže... Dostaň se skrz karanténní zeď. Na to zapálá na čtvrti. Dostaň se do rafinérie. Jasně. Že ten je mrtev, tady si můžu. Žeravé hejno. Ovládnutí na to. Musím mít 5 run. Bytost, krvežíznivost, vitalita. Vidíte, už mi toho moc nezbývá. Já si to ušetřím. A jedeme dále. Wow, tady je krys. Pardon, nějak mě otravuje kašel. Suchej. Jej! Počkej! Nechte mě bejt. Do prdele. Ať. Tady bude cesta asi tudy, ne?
Nemáme manuál. OK. No, mohl jsem to vzít horem. Jak vidíte, neukládám, jo. Jste si nemysleli. No jo. Vůbec to tady neznám, nehrál jsem to, takže je to pro mě nový. Jako ta, tady ta lokalita. Jo, to jsem asi neměl dělat. Tamhle je runa. 35 metrů. To je blbý. Odsaď by to mělo jít, ne? Okay. A takže za další nevím ani, co tady mě čeká. Jinak tohle je 26. myslím. Je to tady? Ještě veš. Takže safe. Dlouhý kašel. To bych mohl... Sténa. Nebo stěna. Ah, tady. A vlasitý kašel. Takže našli jsme chleba, konzervu. Tady někdo určitě bude, jo. Jasný. Takže rychlá akce, rychlé prachy. To znáte to? Tam je totiž ta runa určitě, že jo. Ne, to je ještě vejš. Ticho. Nechci, abys mě prozradila. Takže zase další žrádlo. Nějaký dopis. Drahý Alfe Adolfe, miluji tě k sežrání, ale věřím, že ty miluješ Pamelu Anderson. A bohužel odjíždím. Mám hluboký kašel, nevěř tomu, že zármutek s podpisem. Tvá drahá Mary. To bylo dojemné. Věřím, že se vám to taky líbilo, že jste se rozplakali. Tady byl nějaký safe? Že duch z hlubin. OK. Tady jsou dveře, ty jsou zamčeny. Přes ty se asi nedostanu. Zámek je zaseknutý, no super. Čekám, až se mi to doplní, protože jak vidíte, tak nemám nic. Jak u mě doma. Kdy doma nikdo není. Kde je ta runa? Dobrý. Vynikající. Takže repec. Tady prohlížím, abych tam celá stejně tam spadnu. Takže to by měla být někde tady, ne? Štadla. Takže máme tři, to jsou čtyři, co vlastně. No a tamhle nám jede vlak. Vůbec nevím, co tady jako, kde byla ta, kde byl ten kostěný amulet, 120 metrů. No to prdím.
Ale potřeboval bych nějaký. Teď nevím ani kam se to mám dostat. Což je velmi směšné. Dobrý. Tam je nakažený. Možná na vlaku jsem měl odjet. Akorát vím, že... Čekat. Indicie, předměty k misi. Kvůli. Dostaň se do rafinérie. Tam jsem byl, ne? V předchozím partu. Vám, že mě tam odvezete. A že mě to někde neupeče. Já jedu na černo. A já radši se skočím. Že to tam to vypadalo. O, do killu. Tamhle je další, no super. Dio, tady je. Já bych to chtěl normálně bejt. Takže... Jeden je tamhle. Nechodí kam. Ten mě nevidí. Druhý je tamhle. Ten mě taky nevidí, což... A už mě vidí. Au, au, já zemřu. Pať. Ne. Já tu zemřu. Tady se tady schovám. A neschovám se, já musím pryč. Prostě tady ten. Asi tudy ne. Kudy? Prostě. Tamhle. Do prdele. Dobrý, já jsem... nějak bezpečně, že já se potřebuji dostat tamhle. Kdybych to věděl... jsem se svezl na tom... vlaku. Čekat. Granát asi bude k ničemu, co? To jsem to akorát naštval, že? On mi tam nedá. Ani náhodou. Já nic nevidím přesto, já se bojím lidi. No to za mnou může určitě jít. Hledejte všude. Tak jo, no. Já tady akorát ztrácím čas. Joj, to jsem neudělal dobře. Au, au, au! Takže si dáme repec. Doufám, že se to tady, ale až příště. Takže jo, Jezdec 12 se s váma loučí, když tak nějaký komentáře, lajky a tak, odběr. A zase můžete mě kritizovat, posílat a komentovat a vymýšlet a tak. Tak jo, tohle to zbylo všechno z tohohle partu. A příště se svezeme na vlaku a zjistíme, co vlastně... půjdeme na rafinerii. Budeme pokračovat v cestě na rafinerku.